Založte si vlastní kancelář Remax. Jsem z úplně jiného odvětví. Mám šanci uspět v oboru realit? Samozřejmě, v rámci Remaxu máme celou škálu úspěšných podnikatelů, kteří k nám přišli z rozličných oborů. Ať už je to IT, ať je to marketing, ať je to gastro, anebo obory technického charakteru. Jak mi pomůžete na cestě za fungující kanceláří? To, co se mi na Remaxu líbí, je primárně to, že dokážeme podporovat franchisanty v jejich silných stránkách a zároveň je dokážeme skvěle zastoupit v těch oblastech, ve kterých si nejsou třeba tak jistí. V Remaxu všem franchisantům nabízíme jistotu nejsilnější sítě v České republice, zaručené postupy, léta praxe, protože Remax funguje v České republice více než 15 let. A pokud franchisanti naslouchají a chtějí uspět společně s námi, můžeme jim úspěch garantovat. Jaké předpoklady má splňovat majitel nové kanceláře? Dá se říci, že pokud má uchazeč určité zkušenosti s vedením lidí a managementem, má potom nejlepší předpoklady pro to, aby se stal podnikatelem pod značkou Remax. Podnikejte s Remax. Remax-franchising.cz